Štěstí je v DayZ zajímavou proměnou. Někdy ho máte, někdy ne. Na mě se během tohoto streamu usmálo vážně hodněkrát. Jenže kde je štěstí, tam je někde schovaná i smůla. A teď práska, budem na zemi kousat červíky. Tak asi tady trochu takticky zastavím na chvíli. A kroky. Přátelé, já to slyšel. Slyšeli jste to? Jo, to je někdo v té policajce. Haha! Akce! Přátelé, máme tady první akci. V policajce je týpek. A podle mě tam kempí. A kempí tam mě. Sadím boudu. Jo. Stopro. Stopro je tam týpek. Hello man, how you doing? Musíme ho ukecat. Man, I know you are there, man. Ne, ne, kamaráde. Yeah, yeah. How you doing, man? Are you friendly? Not really. Oh yeah, me neither, man. So what are we gonna do? Takže on není úplně friendly. I don't know. You know what? I think I will probably go in and you will die. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Okay, at least I can try, you know? Dobrý, takže ten týpek prostě jako není friendly. A my jsme mu teď řekli, že ho zabijem. To by se nám teoreticky mohlo podařit, ale já si ho oběhnu z druhé strany. OK. Hele, nebudeme machrovat, protože máme dva náboje do brokovnice. A bylo by to hezký, sice jsme ho trochu poškádlili, ale já potřebuju jako fakt náboje. To jako nemá smysl tohle. Tohle nemá smysl. No a potom to v celku zbabělém, leč taktickém kroku, mě začalo potkávat jen štěstí. Nikde někdo zatím, dobrý. Asi jo, sakrapex, asi jo. Já bych potřeboval teuskou, kdybych pak našel, no přesně tohle potřebuji. Výborně, přátelé, výborně, teuskou. A oba dva jsou dobrý, teda tenhle je dobrý, jasně. Paráda, jdeme pryč, rychle, do hajzlu, onem. Rychle, pryč, drahý, rychle, dolů, rychle, no tak neuvíš, po žebriku let, sakrapex, onem. Mizíme, přátelé, mizíme odtud, protože tady žádné spory a já se tam podívám, jestli tam nebude nahoru SKS v tom standu. Protože bych na něho dal to PUčko a teoreticky by to mohlo být hodně zajímavé s tím PUčkem a s tím případným SKSkem, který jsme objevili tady. To by mě bavilo, to by mě vážně bavilo, že možná do něho máme i ty náboje, možná do něho jsou, možná nejsou, nevím, nechci to úplně teďka zjišťovat, nechci nad tím ztrácet úplně čas. Hele, a my tam máme SKSko. No přátelé, není to nádhera? No není tohle krása, teď mi řekněte, že ty náboje do toho jsou. Woo, yes, yes, yes! To je prostě úplně fantazie. To je, přátelé, naprostá fantazie. To je, přátelé, to je úplně neuvěřitelná fantazie. Toho shotguna už kašlem, protože ho nepotřebujeme. Ty náboje tam možná necháme. Hele, a já se ještě s dovolením teda podívám. Winchester! Sakra, toho si vezmu na double carry, ale jako... Ty jo, Winchester jo, no. To je jako jo. Winchester, jestli najdem winchesterovský náboje a najdem hunting scope. Magnuma beru taky, že bych mohl najít náboje, to bylo docela sympatický. To je asi úplně random. Přátelé, no není to Ježíšek. Sakra, jsou Vánoce nebo ne? Jasně. Winchester rounds, no to je úplně neuvěřitelné, přátelé. To je prostě úplně... Ježíš, to je tak bezva, až se mi z toho chce plakat štěstí. To je prostě paráda. To je prostě naprostá paráda.
Jdeme do myšky na přátelé, už není důvod proč čekat. Nějaký equip máme, tam něco zažijem. A pokud nepotkáme vyloženě skupinku 30 lidí, kterou bychom mohli potkat, tak by to mohla být trochu zábava. Já bych bral toho Kalašníkova, když do něho mám zásobník do prčic. Bych fakt jako úplně nepohrdnu. Co to je? Co to je? To jsem ještě neviděl. Podívám se na to ze záznam. Se jde sakra dobře schovat. Jo, ale tady je do ní zásobní. Hehehe, do tý krátký. A tam je 16 nábojů, a to vůbec není špatný. Se bude dobře pracovat v tom dešku. Já prostě nevím, jestli to byl hráč nebo ne. Ah! Ježiši Kriste! Děkuju za follow Momo z LP, málem jsem umřel strachem. Oh, bože, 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 bože. OK, OK, OK. A? Ne. Dejme tomu. No paráda, no mám radost, to už vypadá daleko líp. Takže přátelé, postupujeme dál do zelena. Mám tady všechno, co tady mám mít. Není tady, jo, tady se nám schová. Yes. Dobrý je to. Dobrý je to. Kroky. Někdo tady dejchá. Slyšeli jste to? To nejsem já. Ah! Ty vole, ne. Ne, to ne. To vůbec nebylo dobrý. To je jakoby úplně blbě, no. Teď jsme měli úplně super výbavu, kterou jsem neměl asi tak 5 let. Asi tak 20 let jsem na ní šetřil. Asi tak 30 let jsem sbíral všechny možné náboje. Zažil jsem si neuvěřitelné množství stresu. Když jsme byli v Myšku, když jsme byli v Pavlovu, jsme byli všude a skončí to jako takhle? Jako takhle?